Hele, to je Monika s Chandlerem, halo! Ahoj lidi, ahoj! Ahoj! Chandler a Monika! Chandler a Monika! Proboha! Chandler a Monika! Proboha! Moje oči! Moje oči! Phoebe! To je dobrý, to je dobrý! Co oni to dělají? Já vím! Ty to víš? Jo, vím to, Joey, taky, ale Ross nic neví, tak už přestaň něčem! Co se to tu děje? Co je? Nic, páni, my máme takovou radost, že to budeš bydlet! Jo, fakt, je to fajn. Jo, je to fajn, je to fajn! Tak pojď k nám, jo!